Krajíček. Rychlá souhra s Peterkem. Také v tomto zápase Třinec využívá přesilovku a je to celkem 28. využitá početní výhoda play-off. Zakončení od Honzy Peterka, podívejte se na tu otočku a tu zakončení po čibenici. Jsem myslel, že to Honza Peterek nestihne. Původně jsem to viděl i tak, že bude nahrávat na svého spoluhráče Martina Adamského. Zřejmě si ho nevšiml a plánoval si tu otočku a zvládli bravurně. Pátý gol nejstaršího hráče třineckého týmu v letošním play-off. Perfektní přihrávka od Lukáše Krajíčka. Pátá využitá přesilovka Třince ve finálové sérii.